A ráda bych vás pozvala na 17. listopadu letošního roku do sálu Klatovské radnice, kde se od 19 hodin uskuteční slavnostní koncert ke státnímu svátku. Vystoupí Daniela Demutová, Žofie Vokálková a Zbyňka Šolcová a zazní známé melodie Bedřicha Smetany, Antonína Dvořáka, Bohuslava Martinů, Leoše Janáčka, Petra Ebena a dalších českých mistrů a navíc ještě díla Františka Antonína Resslera Rosettiho.